Nejstarším spolkem v obci je Sbor dobrovolných hasičů, založený v roce 1897. Poprvé o jeho založení se uvažovalo již v roce 1896, ale opravdu založen byl až o rok později. Ještě téhož roku byla pořízena stříkačka od firmy Smékal, která byla roku 1935 prodána a pořízena stříkačkou PPS-16 od firmy Chotěboř Brno. Tuto stříkačku vlastní sbor dodneška. Ke 115. výročí založení sboru byla opravena a znovu nastříkána. V roce 1967, ku příležitosti 70. výročí založení sboru, byla zakoupena starší Tatra 805 a téhož roku sbor převzal novou motorovou stříkačku PPS-12, kterou opět sbor vlastní do dnešního dne. Tatra 805 sloužila sboru 20 let, po kterých byla pro špatný technický stav vyřazena z provozu a nahrazena skříňovou AV 21, kterou sbor vlastní dodnes. Společně s cisternou CAS 25, která byla převedena v minulém roce od obce Pozďatín. V současnosti sbor vlastní stříkačku PPS 15, PPS 19 Supersport. S těmito stříkačkami družstva mladších a starších žáků, žen a mužů reprezentují v pohárových soutěžích i za hranicemi kraje. My se ale v krátkosti podíváme na vyhlášenou soutěž o pohár starosti obce Police na závod mužů. Dovolte mi, abych vás přivítal jménem obce Police i jménem svým na dnešním čtvrtém ročníku soutěže hasičských družstev o pohár starosti obce Police. Všem soutěžícím družstvům přeji hodně úspěchů, ať zvítězí ty nejlepší. Počasí nám přeje, takže doufejme, že vydrží během odpoledne a nám všem ostatním a divákům přeji sportovní zážitek a hezké odpoledne strávené zde v zámeckém areálu v Polici. Tím bych považoval soutěž za zahájenou. Děkuji. Pozor, rozchod! Muži do 35 let se poprvé v letošním roce zúčastnili znojemské ligy, kde se umístili na celkovém druhém místě. Náš sbor pořádá pohárové soutěže o pohár starosty obce Police, noční závody Police a dále společně s klubem Maminek se podílejí na rozvoji kulturního života v obci. Více informací o našem sboru najdete v publikaci, která byla vydána ku příležitosti 115. výročí založení sboru. Než se rozloučíme se sborem dobrovolných hasičů, ve kterém je registrováno 73 členů a v zásahové jednotce 21 členů, podíváme se na soutěž žen. Thank you.
Zastavte se! Pozor!